Slávia může zapomenout na nějaké vyšší příčky. Přesto je dnešní derby prý beznadějně vyprodané. Co tomu říkáte, jaký je to pro vás signál? Co bys dělal, kdybyste tady nebyl? Udělal bych se asi na to v televizi. Co ty? Asi taky. Ty krávo, ty já mám šest srdcí tady, ty vole. A ty bypassy, ty jedou. No tak to jsme vzali od divize, po druhou no, a druhý. Já měla vždycky jenom první ligu. Ale já bych řekla, že je nejkrásnější. Pro mě je strašně nejskutečně sexy, prostě. Máme je platí, je to. Hele, on je úžasný. Ukazu by vypadl nějaký jeden. Viděl jsi toho Klauze, jak šlovnu do pel. Cože? To jsi neviděl. Ty nežiješ vůbec životem prostýho Čecha. První zákon České republiky. Žádná ústava. Ale první zákon. Všechno lze vohca, jenom musí přijít na způsob jak. Mamma mia. Cosa che mi sbaglia. Tecnicamente son peggio a Serbi nostra, Giovanni. Slavisti přijdou o život, tam hoří. Už to hoří, už to hoří. Ta slavistická tribuna jdu do nich, jo. Tohle jsou úplně absurdní čásle, hrnečky na čas. Není Spartan hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Spartan hop, hop.